Dobrý den, mé jméno je Spirit Monk a rád bych vás přivítal u našeho prvního videa na hru Fallout New Vegas. Je to spíše takové úvodní video a rád bych vám v něm představil mě a můj tým. Jsme nezávislá skupina let's playerů, kteří vám chcou přinést to největší uspokojení z herního světa. Budeme nahrávat hry počínaje od indie her až po ty nejnedupanější pecky. Co se týče mě, se mnou se můžete setkat spíše těch starších her, o kterých vážně nechci, aby se na ně zapomnělo, jako je třeba Diablo 2 a takové ty starší RPGčka, což mě hodně baví, ale samozřejmě se taky přizpůsobím vám a budu hodně se snažit dostat do podvědomí hráčů indie hry a, jak jsem říkal, už ty staré. V našem týmu, nebo v mém týmu je zhruba 10 let's playerů, jako je Geniosis, Tank na stole, Hockeeper, Dvestr, Daneček, Péťa a spoustu dalších let's playerů. Doufám, že si v nich najdete toho svého, který se vám bude líbit. Tím bych vás taky chtěl poprosit, abyste nás lajkovali, sdíleli, odbírali a podobně, protože, jak jistě víte, tak to odstraní limit nahrávání videí na YouTube channelu a zvýší to také kvalitu našich videí, což samozřejmě přidá na vašem, dá se říct, uspokojení ze sledování. No, to by mohlo být během dneška všechno. Na hru Fallout New Vegas se ještě několikrát podíváme. Doufám, že se vám toto video líbilo, takže bych byl rád za všechny ohlasy, lajky, komentáře a uvidíme se příště a hlavně GG.